Již jen hodiny spíš než dny zbývají do té zázračné proměny, kdy tmu prozáří světlo. Proměna je základní, zásadní věc. Dnes jsem si proto pozval do našeho křesla protiproudu, nepodvolených v protiproudu, osobu, která tu proměnu vlastně symbolizuje. Bývalý první náměstek ministra zahraničí, velvyslanec ve Francii a dnes téměř disident. A vůbec, jak to je vlastně s levicí a pravicí? Dokáže se v naší klíčové, šílené době spojit na záchranu státu a národa? Na to se zeptám pana profesora inženýra Petra Druláka. Vítejte, pane profesore. Děkuji za pozvání. Dobrý den. Dobrý den. Jste expert na zahraniční politiku, řekl bych. Jste diplomat, bývalý. Dneska jsme v situaci, že tak nějak za pár hodin budou Vánoce a za chvilinku skončí rok. A všechno dneska se točí kolem války na Ukrajině, maximálně cen energií, které se vydávají, jejich růst se vydává taky za důsledek války na Ukrajině, i když je to jinak. Ale řekněte mi, je to opravdu tak, že byl rok 2020 rokem ukrajinské války, nebo jak vy vidíte ten svět 22? Tak já si myslím, že tu ukrajinskou tragédii nelze odmyslet. Určitě se ten rok 2022 odehrával v jejím stínu. Ale to neznamená, že by zde nepůsobily dlouhodobější faktory, které se možná tu krizi i zesílily. Ukázala se vlastně nebezpečnost některých tendencí, které jsme asi vnímali, ale neuvědomovali jsme si, že třeba jsou tak blízko od nás. Mm-hmm. To znamená třeba ta kontrola myšlení, která přichází dnes bohužel ze západu. Ano. Pro nás to byla vlastně, byly to takové ty exotické excesy amerických kampusů, pak nějakých progresivistických médií, které vlastně byly ještě v takové bezpečné vzdálenosti od nás. A řekl bych, že ta válka na Ukrajině, nejenom ta válka na Ukrajině, už covid, jo, prostě to přinesl k nám a přinesl to s takovou naléhavostí, která prostě vyžaduje asi reakci a odpověď. Takže to je jeden moment. No a druhý moment je samozřejmě fungování toho ekonomického řádu. Jo, protože v podstatě my jsme, zase ta věc je dlouhodobě diskutována, dlouhodobě kritizována, přílišné spoléhání na globalizaci, na tržní síly, na zahraniční kapitál. A já bych řekl zase, už ten covid ukázal ty obrovské limity tohodle přístupu a ta válka na Ukrajině v otázkách energetických opět. To, že prostě některé statky nemohou být předmětem trhu, protože pak se stávají prostě předmětem spekulace. Jo, tam uvědomme si, že tam je vlastně, jak jste správně řekl, kolem těch cen energií, tam se totiž sešlo tolik faktorů. Z nichž ta válka na Ukrajině je samozřejmě důležitá, ale patrně ne nejdůležitější. Jo, tam vlastně se nakumulovaly dlouhodobé problémy, to znamená dlouhodobé zasahování komise do trhu s energiemi pod Evropské komise. Pod záminkou takzvané liberalizace, kdy se prostě nějakým způsobem předefinovaly vztahy na energetickém trhu. To bylo už před nějakými 15 lety. Pak přichází zelená agenda, zelená tranzice, která vlastně to, co se jako vytvořilo jako ten prazvláštní trh, který nikdy nebyl trhem, se ještě více zkomplikuje, ještě více zdeformuje. A pak do toho válka na Ukrajině. Takže minimálně tyto tři faktory jsou dnes odpovědné za ten problém. Takže ano, ta válka na Ukrajině je něco, co bezprostředně vnímáme. Je to tragédie, která vlastně postihla východní Evropu, střední Evropu, v mnohem menší míře jiné regiony. Ale je také výslednicí, nebo také nám připomíná dlouhodobé faktory, které te působí destruktivně na naši zemi, působí destruktivně na naši kulturu a myslím si, že jsme si to dostatečně neuvědomovali a dostatečně jsme se nebránili. No, z toho rovnou vylézá jiná otázka. Já jsem četl různé vaše rozhovory. Vy jste mluvil o tom, že vlastně je tady ta překvapivá věc v tom, že
kdysi zelení byli vysoce protiváleční, zvlášť třeba němečtí, a dneska jsou v prvních řadách toho válečného šílenství, toho štvaní k té válce. Čím si to vysvětlujete, že ta, řekněme, ta superlevice, protože zelení jsou ta superlevice, bývaly ta superlevice, dneska jsou to možná spíš piráti, že oni se změnili takhle a převzali tuto rétoriku a ženou svět, rádi by si zaválčili. Čím to? Je to změnou generační nebo? Já bych řekl, že to je takový složitý proces, který se projevuje v mnohem víc oblastech, kdy určité pojmy, které jsme měli zavedeny, získávají opačný obsah. Každý, kdo četl Orwella, tak to, to nepřekvapí. Ano. Ale to, co trochu překvapuje, že žijeme, že vlastně opakujeme to, co Orwell popisuje jako tu strašnou dystopii. To znamená, vemte si dnešní lidé, kteří se dnes hlásí k liberalismu, kteří mají plná ústa liberální demokracie, tak tito liberálové hájí omezování svobody projevu. Ano. Ti lidé, kteří hájí demokracii, tak hájí omezování demokracie, ano. Zdůrazňují roli nejrůznějších ústavních soudů, takzvaných nezávislých úřadů. Ano. To všechno patří. Takže, takže věci, které měly nějaký jasný pojem a byly možná v dobré víře nějak definovány před desetiletími, nejenom, že ten pojem ztrácejí, ale získávají pojem opačný. Ano. A u těch zelených tam je to přímo, řekl bych, učebnicový příklad, protože to byla vlastně v těch 70. 80. letech, když se to hnutí formovalo, mám na mysli zejména ty německé zelené, ano. které jsou z toho evropského hlediska jsou nejdůležitější, tak to byly skutečně takové anarchisticko-volnomyšlenkářské hnutí, které samozřejmě bylo ryze antimilitaristické, ryze pacifistické, ale dnes jsou tedy těmi, kdo vlastně hájí vlastně co takový ten nejtvrdší postoj, jsou proti vlastně diplomatickému řešení, ale zase k čemu došlo? Já si myslím, že čím se to dá vysvětlit v tomto konkrétním případě, a každý ten obrat má možná své vysvětlení, a v tomhle konkrétním případě tam vidím ten morální absolutismus, jo? Protože oni vlastně, a ono to trochu patří k tomu aktivismu, jo? Prostě oni přichází jako aktivisté a mají tam to zlo, dobro, a to zlo představuje ten systém, který podle nich samozřejmě ničí planetu, a oni jsou teda na té straně, kdo bude proti tomu zlu bojovat. A to zlo taky v té době představuje vojensko-průmyslový komplex, hluboký stát a vlastně všechny tyhle ty instituce. No a v určité chvíli prostě oni dochází k tomu, že to rozdělení zla a dobra je jinak, ale zachovávají si tu základní matrici. To znamená, mají ten absolutismus zla a dobra. Jo? To znamená, a oni teď v podstatě tím, oni to přepolují tak, že zlo v téhle chvíli vlastně představují všichni, kdo se nějakým způsobem spěčují nebo nezapadají do té jejich hodnotové progresivistické agendy. No. A pak tam vlastně budete mít na jedné straně, tam to bude poměrně široká koalice od radikálních islamistů přes prezidenta Putina, přes Šitin Pchina, přes řekněme normální, rozumně uvažující konzervativce. Jo, takže v té chvíli vlastně tato široká skupina se dostává do toho, v tom jejich vnímání, do tábora zla, před kterým je potřeba se bránit, před kterým se potřeba bránit velmi důsledně. A oni jsou si vědomi toho, že hájí vlastně menšinovou pozici. Jo, že oni jsou vlastně v té společnosti i izolováni. A o to jsou pak agresivnější. Ano, jo, ano. Takže to je takové moje bezprostřední vysvětlení. No, oni sice jakoby hájí tu menšinovou pozici, ale mediálně většinovou, ano. Takže se vytváří dojem, že vlastně všichni si tohle myslí a myslete si to s námi. Ono to ale přece nevzniklo před 5 lety ani před 10. Já myslím, že vlastně se to táhne už od 60. let, kdy tohleto, nebo ti, kdo to dnes takhle dělají, jsou ti tehdejší mladí revolucionáři z barikád ve Francii, často maoističtí, kteří tím pochodem institucí slavným obsadili všechna ta rozhodující místa na neboli to, čemu se dnes říká hluboký stát, to je důsledek toho pochodu institucemi. A oni vlastně, podle mého názoru, prošli tím vývojem, kterým prochází, říká jeden takový bonmot,
že mnoho lidí je velmi liberálních, dokud se jim nenarodí dcery a stávají se z nich konzervativci. Oni se jim ty dcery narodili a oni se vlastně stávají jistým způsobem konzervativci trvajícími na tom liberalismu, který je samozřejmě už, jak jste správně řekl, vlastně orwellovským pojmem, protože o žádný liberalismus nejde. Jde jenom o to, pokud s námi nesouhlasíte, tak dost liberalismu. Ale myslím si, že nedocenujeme, jak hluboce je to zakotveno, jak hluboce je to rozšířeno a jakou obrovskou mají moc. Vy hovoříte o tom, že je to vlastně spojení s těmi oligarchickým kapitálem. Jak to vlastně k tomuhle došlo? Teď je to úplný protiklad. Na první pohled se to zdá jako protiklad, ale ono se to vlastně nabízí, protože oni mají z tohohle hlediska, oni mají vlastně poměrně podobné nepřátele. To znamená ti radikální progresivisti, kteří ideologicky vzešli z hnutí přelomu 60. 70. let. A pak, řekněme, ta globální oligarchie, ti, kteří kontrolují a vlastní ty největší majetky, investiční banky a tak dále. V čem je vlastně tedy ta společná báze? Jo? Ta společná báze je nedůvěra, odpor vůči národnímu státu, národní svrchovanosti s jejich hranicemi. Jo? Tam u těch prvních, u těch progresivistů je to odpor ideologický, protože mají tu vizi nějaké radikální globální společnosti. A u toho globálního kapitálu je to takový odpor docela praktický, protože samozřejmě, když chcete bez problému přesouvat nejenom kapitál, ale i zaměstnance, výrobu, zboží z jednoho koutu planety na druhý, tak vy ty hranice nepotřebujete. Ty hranice jsou docela problém pro vás. Ano. Takže komplikuje to život. Další, řekl bych, komplikace může být i ten útok, další společný jmenovatel je ten útok na rodinu. Jo, protože zase, z hlediska té progresivistické, když se podíváte na tu ideologii těch 60. let, takový ti radikálové, tak říkali, jak ta rodina, jak je vězení, autoritativní struktura, že je potřeba ji dekonstruovat a tak dále, tak dále. No a ono zase, řekl bych, že takový ti vnímavější konzervativci si všimli, jak je rodina těžko kompatibilní s kapitalismem. Jak kapitalistický způsob, vlastně, jak ta kapitalistická společnost a ty mody jednání a chování, které nám ukládá, jak jsou nepřátelské vůči rodině. Jo? Takže z tohohle hlediska zase, když je tu někdo, kdo vysvětluje, že ta rodina je vlastně vězení, tak ten kapitál říká, no tak já, jako my si to vlastně taky myslíme, protože my potřebujeme ty lidi, aby byli dostatečně osvobození a mohli věnovat tu svou práci nám a pak, aby v tom volném čase dostatečně konzumovali a nerozptylovali se prostě takovýma blbostma jako rodina. Jo? Takže z tohohle hlediska řekl bych, že najdete několik takových bodů, kde oni se docela dobře potkávají. To neznamená, že jsou jedno a to tež, jo, ale je tam prostě podstatný průnik a pro ten velkokapitál zase je docela zajímavý, když se přihlásí k nějaký avantgardní agendě, protože ono to odvrací vlastně pozornost od toho, jak se chová. Jak se chová vůči svým zaměstnancům, jak se chová vůči přírodě. Jo? Já jsem třeba velmi kritický vůči tomu, co se děje s přírodou, ale rozhodně nejsem stoupencem prostě těch různých klimatických aktivistů. Protože zatím se skryje většinou jeden velký podvod. Vy vidíte ty korporace, které se aktivně hlásí ke klimatické agendě a jejich prostě manažeři lítají soukromýma tryskáčema. Jejich výroba je v podstatě z tohohle hlediska velmi, velmi zatěžující. A místo, aby teda docházelo k nějakému sebeomezení, uskrovnění, tak to ani náhodou. Oni tu zelenou tranzici vidí jako další prostě příležitost, jak vydělat peníze. Jo. A prostě tady ty aktivisti potom zase fungují trochu jako užiteční idioti. Tam je otázka, kdo je čí užitečný idiot. Jo? Oni se navzájem využívají prostě. Ano. Ale vy jste tam zmínil jednu hezkou věc, která je, myslím, při analýze toho vlastně, v čem se pohybujeme, docela podstatná. Vy říkáte, že ten kapitál nadnárodní říká mlčte a konzumujte. No ale to, co prožíváme a to, co ten velký kapitál spolu organizuje, to znamená celý Green Deal a všechny tyhle záležitosti, které vedou k naprostému schudnutí, k naprosté destrukci civilizační, průmyslové destrukci Evropy, k potravinové chudobě, k energetické chudobě, to tedy moc na
nějakou velkou konzumaci nevypadá. Co tím sleduje ten kapitál? Jako, já bych, tady můžeme mít samozřejmě několik vysvětlení. Jo. Já bych vlastně připomenul občas takový ten velmi razantní Leninův výrok, který vlastně upozorňuje na krátkozrakost velkokapitálu, kde říká, oni nám nakonec prodají ten provaz, na kterém je pověsíme. Jo. To znamená, a to je ale věc, kterou neříká jenom Lenin, to říká třeba Schumpeter. Jo. Ve své výborné analýze kapitalismu a demokracie říká prostě základní problém vlastně těch toho kapitálu v okamžiku, kdy začne politicky jednat, je, že on nemá schopnost politicky uvažovat s určitou politickou strategií. To umějí spíš vojáci, jo, anebo ty státníci, ale rozhodně ne ti majitelé toho kapitálu, protože ty skutečně jako řeší ty zisky. A ono krátkodobě, spousta těch věcí může být docela ziskových. Jo, protože když jste v tom odvětví, který z toho profituje, krátkodobě, tak jako vám to dává smysl. Samozřejmě v okamžiku, kdy vy tou politikou rozbijete ekonomiku, tak i to vaše odvětví, který prostě profitovalo, tak to stáhne dolů. Takže já si myslím, že tam je určitá krátkozrakost. A pak jsou tam samozřejmě takové ty úvahy, že jo, jaká by měla být role Evropy v té mezinárodní dělbě práce. Mohu ještě k tomu, dostaneme se k tomu, ale mohu k tomu jenom jednu poznámku. Není to vlastně tak, že ten velký kapitál se dneska především napojuje na státní rozpočty a vlastně je tím bezpečnější, protože spoléhat na to, co udělá spotřebitel, je často nejasné, ale vybírání daní a státní rozpočty a přisání se na státní rozpočty ve všech těch nových technologiích, ve všech těch covidismech, ve všech těch záležitostech, které se prezentují globálně. Není to tak, že vlastně ten kapitál usoudil, že je daleko bezpečnější se vrhnout na státní rozpočet a vlastně donutit lidi, aby jenom fakticky existovali, platili nějaké základní daně a zcela se podřídili teda jeho direktivám? Ten vztah mezi kapitálem a státem je vlastně velmi složitý, jo? Protože klasičtí liberálové je vnímali docela antagonisticky, jo? Že ten vlastně ten stát, ten kapitál omezuje. Ale pak jsou jiné analýzy, a to třeba dělali někteří marxisté, kteří ukazovali, že vlastně ten kapitál si ten stát vytváří. Jo? Že vlastně řada těch, že vlastně on ho potřebuje. On ho potřebuje k určité represi, on ho potřebuje k tomu k výběru daní. Ale teda samozřejmě, pokud ten výběr daní je zaměřen především na někoho jiného, než na ten kapitál samotný. Což my pozorujeme, jo? Protože je to ten tak třeba na ty nepřímý daně. Ano. To znamená DPH spíš než zdanění kapitálu, protože kapitál je dneska téměř nezdanitelný. Ten skutečně velký kapitál. Ano. Samozřejmě ty živnostníky, ty si můžete pohlídat. Jo? A ty drobné firmy, řekněme 80% té ekonomiky si takhle pohlídáte. Ale ty skutečný štiky jsou vlastně nezdanitelný. Jo? No. Takže z tohohle hlediska je možné, že je tam i tato strategie. Nicméně, pokud by ten kapitál uvažoval strategicky, tak i tahle strategie je krátkozraká. Protože vy v okamžiku, kdy tu společnost skutečně vyždímáte, tak ten rozpočet se vám zcvrkne a vy nebudete mít z čeho jako, nebudete mít možnost to dál, řekl bych, podojit. Jo? Takže je možný, že tohle část té strategie je. Ale ten a nebo je to součást té strategie, je také nějaké odlidnění, snížení počtu? Tam už se pak dostáváme do takových úvah vlastně, jaká je ta představa o té budoucnosti, co si myslí Klaus Schwab, co si myslí Soros. Tam je to takový, řekl bych, že tam se otevírá spousta možných interpretací. My se vraťme ale teda k nám, protože vy hovoříte o tom, co dělají konzervativci, současní takzvaní, co dělají progresivisté takzvaní, čili bývalí revolucionáři, dnes vlastně konzervativci, zelení a podobně, kteří chtějí uchovat tu svou představu toho globalizovaného světa. V této situaci máme v čele naší vlády jakoby nominálně kovaného konzervativce, dokonce katolického křesťana, který stál v čele vlády, jež půl roku takzvaně předsedala Evropské radě, respektive EU. Na jejím závěru říká pan Timmermans, zřídka, když jsem viděl předsednictví, které by bylo úspěšnější, cílevědomější a profesionálnější.
Říká Timmermans o Fialovi. Co to znamená? No, já myslím, že bychom měli být opatrní, když přichází. Samozřejmě na jednu stranu člověk vlastenecky uvažující se může cítit polichocen. No, to znamená, někdo významný představitel toho vnějšího světa chválí naši zemi. Takže to je takový, řekl bych, ta první reflexe si říkat, no tak zase se Čechům něco povedlo. Na druhou stranu je tam teďkon to B. Jo. To znamená, kdo je pan Timmermans, ano. Za co chválí. A z tohohle hlediska je teda potřeba být na pozoru. Protože samozřejmě pan Timmermans má nějakou historii. Ano. On je v té Evropské komisi už podruhé. Vždycky měl naprosto klíčové místo. V podstatě je v té předchozí Junckerově komisi i v té současné von der Leyenové vlastně mužem číslo 2. Ano. A v té předchozí komisi byl hlavní takovou postavou té migrační politiky. Ano. Té politiky otevřených hranic. Ano. V komisi Junckerové se stal hlavní postavou Green Dealu. Ano. Zelené tranzice. Ano. Jo, takže řekl bych, že to jeho ideové zakotvení je naprosto jasné. Ano. A pokud tedy chválí to české předsednictví, tak ho chválí z důvodu, že vlastně napomáhá uskutečňování těchto cílů. Ano. Tam je potřeba odlišit dvě věci. Jako je dobré, že pokud naši diplomaté byli schopni hledat kompromisy a prokázali tu technickou dovednost, tak je to určitým způsobem dobrá zpráva, protože to znamená, že máme schopnost nějak působit. Ale teď se musíme samozřejmě zamyslet nad tím, jak to působení vlastně je zaměřeno. Co je ten velký strategický cíl? Ano. Ten velký strategický cíl je bohužel zhoubný. Ano. Je to bohužel zhoubný cíl, protože je to něco, co napomáhá této agendě. V případě Timmermansa je to samozřejmě ta agenda zelená. To znamená, je dobře, že máme schopné úředníky, kteří to dokáží připravit, ale bohužel tito schopní úředníci pracují pro zhoubné cíle. No. To znamená, je to jako ta analogie s některými třeba totalitními systémy. Ano. Jo? Protože v určitých chvílích oni fungovali. V určitých ano. chvílích samozřejmě oni měli velmi působivé mašinérie, které dokázaly něco udělat, ale bohužel ty cíle, které sledovali, byly škodlivé. Ano. A z tohohle hlediska to právě vnímám tímto způsobem. Je to určitá naděje, že v okamžiku, kdyby došlo tady k nějakému zásadnímu přerodu, tak máme možná lidi, kteří jsou schopní dobře diplomaticky působit, ale dokud k tomu nedojde a působí tato garnitura, tak je to vlastně jenom od špatného k horšímu. Hmm. No, já myslím, že jsem to citoval hlavně z toho důvodu, že pro mě to znamená, že Petr Fiala a spol. Se tak dokonale přizpůsobili tomu zničujícímu etosu té současné elity bruselské, že už to ani lépe nešlo. Prostě, abych tak řekl, blezli jim, kam to šlo. A možná i tam, kam to nešlo. Ale zajímavé pro mě zůstává, že jeden pan Páral, takový, řekněme, komentátor politický, kterého bych pokládal spíše za člověka napravo, říká, myslíte si, že ceny energií jsou šílené, schazují do chudoby velkou část domácností, ničí konkurenceschopnost průmyslu a bez státních dotací povedou k prudkému růstu nezaměstnanosti a bídy, a tudíž je třeba hledat cesty, jak dosáhnout jejich co nejrychlejšího poklesu? Asi vás to drobet překvapí, ale vaše politická reprezentace, ať žijete kdekoliv v Evropské unii, si zjevně zcela zjevně myslí opak. A pokračuje. Opravdu si někdo myslí, že tohle lidé vydrží a ještě budou tleskat, jak zachraňují planetu s 8% evropského podílu na planetárních emisích. Mnohem spíše se s touto politikou dočkáme sociálního rozvratu, nástupu populistických a extremistních politických režimů, ztráty svobody a dlouhodobé chudoby. Jak vy se na to koukáte? Tak já bych řekl, že ten komentář vlastně poměrně vystihuje. Vystihuje ten problém, že skutečně, já myslím, že tam je důležité říct ty dvě věci. Na jednu stranu, my jsme už několik let v Evropě praktikujeme destruktivní politiku, která ale ani nemůže dosáhnout těch svých proklamovaných cílů, to je těch 8%. Jo? Vlastně Evropa v tomhle už je marginální v těch emisích. A na rozdíl možná od toho komentátora, já bych neviděl jako tu hrozbu, ten nástup těch populistických sil, to já vidím jako naději.
Já vidím tohle jako naději, která skutečně tak pomůže přepolovat to politické nastavení, protože dokud nenastoupí politické síly jiného typu, než jsou tady ty standardní politické strany, které tu máme, tak budeme prostě reprodukovat, bohužel, tu politiku, která nás vede do záhuby. No, já jsem citoval Párala, protože to je vlastně tak jakoby v mých očích tak trošku váš antipod, i když je to všechno paradoxní dneska, že jo? Protože vás jsem původně vždycky vnímal spíše nalevo, ostatně byl jste prvním náměstkem ministra zahraničí Luboše Zaorálka a pracoval jste vlastně i jako diplomat, jste byl jako vlastně touto vládou posazen do těch svých významných poměrně pozic. A dnes hovoříte, řekl bych, ještě pro mě podstatně zajímavěji než celý pan Páral, který naopak se v mnoha ohledech dostává nalevo. Nejdřív, než se zeptám na to levo pravo, jak se žije člověku, který přijde, řekněme, z prostředí tvrdého mainstreamu a stává se disidentem? Tak já nevím, jestli jsem úplně disident, já bych si tohle nechal skutečně na doufám, že k tomu nedojdeme, že tady budou lidi, kteří mají podobné názory jako já, zavírat. Ale když se ptáte, jak se cítím, tak asi bych řekl jedním slovem svobodně. Jo? Mm-hmm. To myslím, že je takový ten hlavní dojem z toho, protože já, když jsem byl v těch strukturách, tak jsem si vlastně čím dál tím více uvědomoval vlastně tu problematičnost toho systému. A samozřejmě, když jste ve strukturách, tak je na místě, abyste prostě držel basu tím způsobem. Jo. Takže já z tohohle hlediska jsem se pokusil o určité reformy některých věcí hned na začátku. Tím jsem vyvolal poměrně, řekl bych, ostrou debatu o lidských právech v zahraniční politice. Ano. A pak jsem vlastně, a bylo mi zřejmé, že pokud teda, že mám dvě možnosti, jo. Buď teda odejít po tom, co se strhlo, anebo prostě ještě nějakou chvíli vydržet. Tak já jsem chvilku vydržel, pozoroval jsem ten systém, snažil jsem se protlačovat věci, které mi připadaly smysluplný, a to jak v Praze, tak v Paříži. Ale věděl jsem, že jakmile tyhle mise skončí, že se vlastně chci vrátit k té své svobodě. Jo? Takže to jsem udělal a myslím si, že to velmi důsledně naplňuju. A z tohohle hlediska jsem vlastně docela spokojen. Jo, jasně. Vy jste, nebo ještě bych se zeptal jinak, abychom vůbec se ocitli v nějaké jasnosti pojmů. Jo? A myslím, že to je velmi... Ostatně začínal jste tento rozhovor právě tím, jak se mění všechny ty pojmy, jak se stávají protikladné. Co je pro vás, jak vy byste velmi jednoduše definoval levici a pravici ideovou? Tak já se vlastně stále považuji za někoho, kdo je na levici. Jo? Já se hlásím k levici. A pro mě vlastně levice, je tam několik myšlenek. Jedna z těch velkých myšlenek levice je sociální spravedlnost. Jo? To je prostě něco, kde se já vlastně neshodnu s takovými těmi klasickými liberály. Já jsem třeba vždycky rád čet Hayeka, myslím si, že to je velký myslitel. Ano, ale určitě. Prostě pro něj sociální spravedlnost je vlastně nebezpečná utopie, která vede k totalitě. S tím já prostě nesouhlasím. Jo? Já si totiž myslím, že pokud společnost chce přežít, tak tam musí být určitá záruka toho, že ty plody hospodářského růstu jsou nějak spravedlivě rozdělovány. Že to není tak, že prostě ti nahoře zkásnou všechno a pak hodí pár drobků těm dole. Jo? Takže, a bohužel tohle je tendence, která je vlastní kapitalismu. Takže myslím si, to neznamená, že bych odmítal kapitalismus jako takový, ale prostě ten kapitalismus má být vklíněn prostě do nějakého hodnotového institucionálního rámce, který tomu trhu dovolí do některých věcí jít, do některých oblastí jít a do některých oblastí mu prostě zakáže. Takže to bych řekl, že jsou takové levicové myšlenky. Myslím si ale, že s takovou tou levicí, která je mi blízká, je zpět i určitý vlastně hodnotový konzervativismus, který bych řekl, že je takový konzervativismus běžného člověka. Jo, to nejsou nějaký extrémy návratů, co já vím, někam do středověku nebo před francouzskou revoluci, ale spíš jde o to, že běžní lidé chtějí prostě nějak normálně žít. Chtějí mít prostě běžnou rodinu, chodit do práce,
a žít běžný život. A z tohohle hlediska to je svým způsobem konzervativní hodnota. Nevím, jestli to byla konzervativní hodnota před 50 lety, ale dneska to určitě konzervativní hodnota je, protože se dostává pod ten tlak těch různých progresivistických experimentů. Takže pro mě je to vlastně, pro mě je to sociální spravedlnost a pak řekl bych takový ten běžný, normální život běžného člověka, společenské většiny. To, že je tu společenská většina a ta společenská většina rozhoduje o tom, jak by se ten život měl utvářet. Není to nadvláda menšin, jo? Protože my se dostáváme do té situace nadvlády menšin, takže takhle já nějak vymezuju tu levici a vím, že pro spoustu lidí na levici je to přitažlivé a pro spoustu, řekněme, takové té intelektuální levice je to naopak velmi odpudivé. Ano. Jo? Já bych, co byste řekl tomu, kdybych se pokusil to definovat já, s tím, že pravice říká, svět je dost, nepotřebuje žádné velké vize. Pojďme jenom rozšířit co možno nejvíce prostor svobody, ať v něm může se pohybovat ty miliony lidských osudů a rozhodování svobodně. A z toho vždycky vzejde ta správná cesta, protože pravdu mají ti dole. Ti, kteří denně rozhodují o svých životech, o svých zájmech. A levice říká, ne, my máme vizi, my jsme moudřejší, my máme vizi a ty hloupí dole potřebují, abychom je někam vedli. Kdybychom to vzali z tohoto hlediska, této definice, nemůže nakonec dospět levice nutně do stavu, který dnes žijeme? Víte, já takhle ale právě levici nedefinuju, protože třeba ta levice, která vychází z dělnického hnutí toho 19. století, to nebyla nutně utopická levice. Vy totiž samozřejmě máte utopickou levici. Jo? Je utopická levice, která vlastně ve jménu té utopie je ochotná obětovat poměrně dost lidských životů. To tak je. Ano. Ale pak je tu levice, která právě představovala levici toho běžného života. Mm-hmm. Z dělnického hnutí zešla. Levice, která byla inspirována třeba křesťanským učením. Jo? Mm-hmm. Takže to všechno na té levici je. A já bych z tohohle hlediska spíš teda odlišoval utopismus od, řekněme, realismu. A pak, co je myslím taky důležité, individualismus od určitého, a teď neřeknu kolektivismu, protože to je zatížený, ale určitého holismu. Já si totiž myslím, že ke konzervativcům a k pravici také patří ta péče o národ. Ano. A to je něco, co se dostává nutně do rozporu s individualismem, protože národ je kolektivní hodnota. Jo? A z tohohle hlediska právě je potřeba podle mě být niancovanější, protože my máme pravici, která je dneska hodně individualistická, utopická, a zrovna tak, a pak máme levici, která v podstatě vůbec utopická být nemusí. Jo? Proto vlastně já říkám, zkusme se prostě zamyslet lidi napravo a nalevo, kde skutečně stojíme. K tomu chci dojít. Já jsem jenom chtěl poznamenat, to, co říkáte, by bylo jistě na dlouhou debatu, ale já tu nejsem od toho, abych s vámi debatoval, já jsem tu od toho, abych se vás ptal na vaše názory a postoje, protože myslím, že to zajímá naše čtenáře a diváky v tomto případě. Vy jste ale právě, já to začal tu debatu proto, že vy jste právě v listopadu založil jistou skupinu spolek, který se jmenuje Svatopluk, ty Svatoplukovy pruty, fašie, který vlastně hledá spojení, kontakt mezi právě pravicí a levicí a jejíž, jak jsem já vyrozuměl, hlavním motivem je státní suverenita. Můžete to tak nějak trošku teďkon vysvětlit? Já bych k tomu něco řekl. Ano, tak pro nás ten Svatopluk je především ten o velkomoravský odkaz. Jo? Protože já si myslím, že to je skutečně ta Velká Morava byl významný geopolitický kulturní výkon. Jo? To, co je spojeno. A teď nemusíme docházet vysvětlovat proč. Ano. A samozřejmě ten příběh s těmi pruty je krásný, protože mm-hmm. vlastně říká, že když ty různé proudy, ty různé pruty jsou při sobě, tak mají šanci něco dokázat a jinak budou zlomeni. Takže pro nás je to tato legenda, která se táhne prostě tisíciletí. Já jsem ten spolek nezakládal sám, zakladatelé jsou celkem tři, kromě mne je to ještě Michal Semín zprava a Ilona Švihlíková zleva.
A základní myšlenka právě spočívá v tom, že jsme vlastně všichni tři a pak ti další lidé, kteří se nám připojili, dnes už je nás několik desítek, tak jsme znepokojeni tím, jak vypadá ta současná česká společnost, kam jde, a jsme si vědomi toho, že ta hlavní hrozba přichází právě z toho takzvaného středu, z politického středu, který vždycky měl být nějakým garantem rozumnosti. Jo, to už od Aristotela platí, že střed je takové to místo toho rozumu, že máte pak nějaký ty okraje, ty můžou být třeba zajímavý, ale jsou docela nebezpečný. A teď je to tak, že ten střed se zbláznil a my musíme tedy nalevo i napravo se rozhlédnout, kdo z nás se cítí teda být součástí toho středu, chce být součástí toho, a kdo ne. A všímáme si, že právě lidé, kteří jsou nalevo a kteří jsou napravo, že mají vlastně, řada z nich má hodně společného. Jo, že prostě i na té levici jsou lidé, kteří mají smysl pro národ, kteří považují národ a svrchovanost za základní moment, už proto, že to tak cítí, anebo proto, že si uvědomují, že pokud chcete skutečně ekonomicky se postarat o nějakou tu nápravu a uskutečňovat sociální spravedlnost, tak potřebujete svrchovaný stát. Jo? Protože s těma globálníma bankama a s Evropskou komisí se na tohle téma těžko budete bavit. Jo? Čili je to hledání nejvyššího společného jmenovatele. Takže to je tenhle moment. A zase napravo jsou zase lidi, kteří mají smysl pro tu sociální spravedlnost. Jo? Protože, jak říkám, to už jako patřilo k tomu katolickému učení, k národnímu učení. To znamená, ne všichni pravičáci nutně jsou poznamenáni tím individualistickým liberalismem, který prostě říká, je tu ten jednotlivec, jeho svoboda a všechno ostatní padá. Takže z tohohle hlediska vytváříme společenství lidí, kteří si rozumějí v některých otázkách, ale zachovávají si svoji identitu. Jo? Protože je jasný, že ten levičák s tím pravičákem se neshodne na všem. I když jsou to lidé, kteří si rozumí třeba na tom národě. Ale co je ještě důležitý, je, že my nechceme být pouze nějaký intelektuální společenství. Jo? My třeba organizujeme taky společné výlety, společné kulturní akce. Ano. My chceme vytvořit skutečné společenství. Společenství ano. lidí, kteří prostě budou připravovat společenské zázemí. Ano. Pak třeba pro nějaké politické jednání. Ano. My nejsme politická strana, nechceme jí být, ano. ale prostě připravujeme určité názory, lidi, koncepty, které pak třeba v určité fázi dají vznik nějakému politickému hnutí. Já myslím, že je to jeden z příznaků doby, že se konečně jaksi ze spoda vynořují tyto iniciativy, protože víme, že ze zhora to prostě už dnes nepřijde a že jestliže chceme zachránit stát a národ, což je opravdu ten, řekl bych, hledání toho nejvyššího společného jmenovatele, tak tam se musíme sejít všichni. Mám za to, že možná, nebo řekněte mi, jsme před prezidentskou volbou nedaleko, koho budete podporovat? Tak já mezi těmi kandidáty vidím vlastně jednoho, který se trochu vymyká, a to je pro mě Jaroslav Bašta. Ano. No, Jaroslav Bašta, který prostě má, řekl bych, ta jeho životní dráha. Jo? Ta jeho životní dráha je vlastně jediný z těch kandidátů, který má, řekl bych, prezidentskou životní dráhu. Jo. Když se tak podívám, koho si představit na Hradě, tak někoho, kdo vlastně konzistentně si stojí za svými názory a je schopen prostě i něco obětovat pro to. To znamená to, že byl v těch 70. a 80. letech vězněn, že byl disidentem. Pak zase v těch 90. letech, kdy se to úplně nenosilo, byl spíš nalevo. To znamená, to taky nebylo pohodlné. No a dnes, když ta oficiální levice se prostě, jak říkám, zbláznila a šla cestou, která vůbec s tradiční levicí nemá co dělat, no tak je kandidátem SPD. Ano. A je to, řekl bych, že to slouží ke cti SPD, že ano, si vybrala takového kandidáta, takže pro mě v tom prvním kole je zřejmé, že rád podpořím Jaroslava Baštu. No, já myslím, že to je dokonce jistý výraz toho svatopulkovství, protože já se spíš cítím napravo, i když pochybuju právě o tom rozdělení dnes, nikoli o tom, že by neexistovala levice a pravice. To je prostě přirozený stav, bez toho to nemůže nebýt. Ty zájmy jsou nějak definovány. Ale ta změna pojmů, to zpřevracení světa, jeho stavění na hlavu, proto říkám, že nevím, jestli, když říkám, že jsem spíš napravo, jestli nejsem vlastně blíž vám, než mnohým jiným. A já budu také podporovat, nebo chci volit Jaroslava Baštu. Myslím, že to je to svatoplukovství v tom.
Já myslím, že ano, on to naplňuje v tom smyslu, že skutečně, jo, je to člověk, který je, má ten levicový základ, ale řekl bych, je to taková ta zdravá levice, která dnes se nutně ocitá mimo tu oficiální levici a myslím si, že má možná i nakonec i víc přátel, jo, mezi těmi vlasteneckými spíše pravicově orientovanými spolky, ale na druhou stranu, víte, když mluvíme o té levici, jak se vyvíjí, my musíme fakt oddělit levicového voliče a řekněme ty různé levicové organizátory, takovou tu levicovou oligarchii, ano. Protože to jsou ti se zbláznili, ano. Ti zatáhli tu levici někam, kde nikdy neměla být, ale ten levicový volič je stále levicový a to, že je nevolí, je znak té jeho levicovosti. Ano. To, že dneska spíš volí prostě Babiše, nebo volí SPD, nebo volí někoho jiného, ano. Protože cítí, že tam jsou aspoň zbytky něčeho, ano. Co si spojoval s levicí, kdežto prostě u těch stran, jako je třeba sociální demokracie, nic takového není. A ten, tím, že je ten Jaroslav tak konzistentní, tak prostě tak nějak se neustále posouvá na té politické scéně, i když řekl bych, že ty jeho postoje jsou asi vlastně dost podobné pořád. Já bych řekl, že to, co jste řekl, platí i z druhé strany o pravici. Ano. Takže já bych vám, protože adventu nakrátko, chtěl popřát, podat pravici a popřát krásné požehnané Vánoce. Krásné svátky, krásné Vánoce. Děkuju a já doufám, že v tom světě, který šílí, se sejdeme v příštím roce před naší kamerou a budeme mít možná nějaké lepší úvahy nebo čas na nějakou hlubší a už ne tak existenčně a existenciálně laděnou úvahu. No, já vím, že k těm Vánocím patří trochu optimismu, ale zas tak optimistický nejsem. Já se obávám, že ten následující rok bude ještě těžší než je ten současný a proto právě přeju vám, nám všem, divákům, hodně sil. Mějte se. Já myslím, že platí to, co za vteřinu teď následuje. Když na svůj dom miliony, všichni proti větru, proti proudu, postoupíme o 100 kilometrů.